skvěle, skvěle, Pleky, to je ono, to je odpověď, 3-1. Tomáš Plekanec, už se zdálo, že to bude mít hodně těžké, ale dokázal protlačit ten kotouč pod Barulinem do sítě. Zvolil pomalou jízdu, aby mohl udělat tenhle těžký manévr a už to vypadalo, že Barulin tam bude mít ruku připravenou, ale nakonec ten puk prošel pod ní. Dobrý blafák, podívejte se, jak oklamal Barulina, ten skončil v sedě, v takové nebrankářské pozici.